Zdravím vás z posádkového velitelství Praha. Já jsem Míra a tento týden budeme cvičit s čestnou stráží. Na úvod zařadíme pár koordinačně silových cviků, které jsou zároveň průpravou pro boj na zemi. Tak pojďme do toho. Pevně věřím, že pro vás toto cvičení bylo atraktivní. Zítra si ukážeme, jak protáhnout bolavé části těla při sedavé práci v kanceláři. Mějte se a cvičte si s nějakým.